Je to nejlepší česká party, co může být. My jsme holky, zvonky, mašina, kamerina. Určitě jedna z nejlepších party v České republice. Zeptejte se v Ostravě na Bílý kámen a všichni to budou znát. Nejlepší party v Čechách. Tím bych to asi uzavřel, prostě kámen, těšíme se na léto vždycky. Tohle je česká epiza. Já myslím, že Bílý kámen a k tomu není dál co říct. To je úplně jako všechno a všichni to znají a na to nelze dělat reklamu už.